Meruňka hrála hlavní roli první červencovou sobotu ve Velkých Pavlovicích. Jak už asi tušíte, nenatáčel se tu žádný celovečerní film s ovocnou tématikou. Řeč je o velkopavlovickém Meruňkobraní, které už po čtvrté pořádalo Ekocentrum Trkmanka. Flétnový soubor při místní základní umělecké škole doprovodil slavnostní zahájení akce, kterého se ujala ředitelka Ekocentra Zita Dvořáková. Věřím, že to sluníčko bude přát nám i těm našim vinařům. Takže dovolte, jak jsem už říkala, přivítat vás na čtvrtém ročníku velkopavlovického meruňkobraní. Meruňky k Velkým Pavlovicím patří již tradičně, určitě všichni znáte odrůdu meruňky velkopavlovická. Na Meruňky ve všech možných skupenstvích se stály fronty u francouzských oken, kde si hosté mohli zakoupit ovocné dobroty, jako například kynuté knedlíky, přesňáky nebo smažené meruňky v těstíčku, které se ukázaly být velkým hitem letošního ročníku. Dnešní akce je nazvaná Velkopavlovické meruňkobraní, která je vlastně vytvořena nebo vznikla na počest Velkopavlovické meruňky, která tady má asi 200-300 letou tradici, takže chtěli jsme nějakým způsobem oživit to, že ty Velké Pavlovice nejsou jenom víno, ale i ty meruňky, takže je to Velkopavlovické meruňkobraní. Čím to, že zrovna meruňka, že se jí tady tak daří ve Velkých Pavlovicích? Meruňka asi z toho důvodu, že tady ta rozloha vlastně je příjemná pro ně, je tady teplo, takže asi z toho důvodu těm meruňkám se tady i daří, je to taková, jakoby, řekla bych, jižnější část té České republiky. Vím, že jsou i meruňky někde nahoře v Čechách, ale vím, že těch meruňek nejvíc je tady právě u nás Velké Pavlovice, Hustopeče, Židlochovice. Dnešní akce je zejména o té gastronomické události, ale navazují na to i další věci, vlastně kromě těch ochutnání tady těch meruňek, tak pak tu máme program kulturní vystoupení základní umělecké školy, pak tady bude odpoledne folklorní zpívání do ouška, jsou tady vlastně dílničky pro děti, máme tady vlastně nabídku různých věcí, ať z meruňek nebo na různý tvoření, takže já si myslím, že nejenom to gastronomický, ale potom ještě i každý jako si tady najde něco svýho. A v letošním roce tady máme ve spolupráci oborovou zdravotní pojišťovnu, protože jsme to spojili, takže to sluníčko, jak na nás svítí, tak nám trošku mění i tu pleť a má vliv na pigmentový znamínka, takže v letošním roce se tady provádí i vyšetření vlastně pigmentových znamínek a zraku. Bude tady soutěž v pojídání meruněk, v loňském roce jsme to měli jenom pro dospělé, ale chtěli soutěžit i děti, takže letos jsme se polepšili, takže máme tři kategorie, jedna kategorie od 5 do 9 let, kdy děti sní tři rozpůlené meruňky na rychlost, potom je kategorie od 10 do 14 let, kde sní asi 6 meruněk rozpůlených. A kategorie pro dospělé je 8 rozpolených meruněk. Je to prostě, kdo nejrychleji je sní, tak se přihlásí a vyhraje nějakou cenu. A druhá věc je, jako každoročně, tady máme vlastně kvíz, kde si děti můžou vyplnit vlastně informace, nebo získají informace o meruňkách i dospělí a taky samozřejmě odpoledne dostanou nějakou cenu. Na akci si pochutnali všichni milovníci ovocných chutí. Jedním z gastronomických vrcholů bezesporu byl vepřový guláš na meruňkách, na který se stály dlouhé fronty. Meruňkový guláš se v podstatě připravuje úplně klasicky, tak jak vepřový, akorát je rozdíl v tom, že ve finále před dovařením přidáváme meruňky, které se rozvaří. Dneska je o něj docela velký zájem, budou stačit dva kotle? No, doufejme. Loni jsme měli zkušenost to, že ty dva kotle byly tak, já si myslím, že nám to snad vyjde. Velkopavlovické meruňkobraní každoročně nabízí zábavu jak pro malé, tak pro dospělé návštěvníky. A právě v blízkosti dětských dílniček si na své přišli také příznivci zdravé výživy. Dneska nabízíme meruňkové kuličky, samozřejmě když jsme na meruňkových slavnostech, a meruňkové placky. Vy se zabýváte zdravou výživou, je o ní velký zájem? My vlastně máme tady v Pavlovicích obchůdek se zdravou výživou a můžu říct, že ten zájem je čím dál větší, že chodí i lidi, do kterých bych to neřekla, že třeba by měli zájem o takovéto produkty. A je to ale teda hlavně o tom vlastně vysvětlovat těm lidem, čím začít, třeba že přijdu do toho obchodu a potřebuji vlastně navést. Jakou nabídku máte v tom obchodě? A tak ta nabídka, máme teda malinkatý obchůdek, ale ta nabídka je docela široká, bezlepkové výrobky, celozrné, hodně domácích, tady místních vlastně produktů i z České republiky, nebo i tady vlastně z okolí. Snažíme se podporovat spíš ty menší firmičky. Vůně meruněk se nesla široko za hranice Ekocentra a přilákala tak spoustu místních, ale i přespolních návštěvníků. Odkud jste sem přijeli? Z Vranovic.
A to, že jsem přijeli kvůli tomu meruňkobraní? Ano. Jak se vám tady zatím líbí? Co už jste ochutnali? No, měli jsme dolečky, přesňáky a pivo jsme měli. Taky dobrý. A co na to zatím říkáte? Líbí se vám tady na této akci? Jsme tady po druhé už a líbí se nám tady. No. My jsme přijeli z Nového Strašecí, ze středních Čech. Přijeli jste sem schválně kvůli tomu meruňkobraní, nebo tady navštívíte ještě něco dalšího v Pavlovicích? Navštívili jsme vedlejší vesnici Bořigicích Sklípek, dneska jsme tady, moc se nám to líbí. Jediné, co nás překvapilo, že ve Velkých Pavlovicích na meruňkobraní není víno, co jsme trochu čekali, a večer plánujeme navštívit ještě místní sklípky v Pavlovicích. A co za pochutiny vás nejvíce oslovilo? U každého to bylo úplně jiné a hodně nás oslovili meruňky v těstíčku a kominíček.